Pracovnice odboru sociálních věcí z Mladoboleslavského magistrátu si od zástupců automobilky Škoda Auto převzali dvě elektrokola. Jedná se o další výsledek společné spolupráce města a automobilky. Sociální pracovnice budou elektrokola využívat v terénu při cestách za svými klienty. Bude to pro zaměstnance OSPODu, kteří jsou pod sociálním odborem a použijí ho, pokud pojedou na místní šetření v Mladé Boleslavě nebo v blízkém okolí, a takže jim to vlastně zkrátí dobu, kterou pojedou na místní šetření, protože to bude rychlejší. Po cyklostezkách, která město Mladá Boleslav jich má hodně, a takže proto i oni sami s tímhletím nápadem vloni přišli a letos jsme ho teda realizovali díky Škoda Auto. A předání těchto kol tak je určitá taková symbolika a splnil se jeden jako z malých projektů v sociální oblasti. Jedná se o kola z nabídky naší, jsou to kola Škoda, jsou to elektrokola a jsem rád, že tímhle s tím přispějeme odboru sociálních služeb a odboru sociální péče, aby se dostali do terénu mezi klienty. Elektrokola sociálního odboru alespoň částečně přispějí k ekologii ve městě. Nebudou tolik využívány automobily, i když máme taky půjčený ze Škoda Auto elektromobil, a tudíž se bude přispívat i k lepšímu ovzduší. Orgán sociálně právní ochrany dětí, zkráceně OSPOD, zastupuje zájmy dítěte v řízení, ve kterých se rozhoduje o nezletilých. Například o svěření do péče, o určení výše výživného nebo o upravení styku s rodiči. V Mladé Boleslavi má oddělení OSPOD 11 pracovnic. Bohumil Horáček, první boleslavská.